to je to. Má to moc baví jako? Ne, vůbec, právě. A bolí ho to? Jo, Už na to mě šla? kouše. Jo, jako červený stejně No. jako on. No, protože to má pořád bolízený a ta, jako ty slinky jsou tak agresivní, že to mají potom červený. To, ty to natáčíš, ty slyšíš. Jo, natáčím. Krysku, Krysy, pojď na. Vem si, no. No vem. Tak to není, ale zase to. To je pořád video. Bro, Krysku tam nechci. Krysku, pojď ke mně. Krysku. Ale jak by se tam plavalo, tak by to bylo dobrý, ale takhle je to kouká na to student. No, potom Nechoď tam, pojď sem. Amy, Jak myslíš? všude, pojď sem. Potom mi to dáš, že jo? Jo, A nemáš tam zvuk? Máš? bude tam to ještě rozpět. Já taky krásný tedy. On je krokodil. Oni se jednou malem utopili, už jsme jim hodili jeden aport, ne a každý to chytl z jedné a tahali z toho, ne? A úplně se potápili. Děkuji. A nemá nějakou červenou tuťa? Jo, to má vlčený. To nejde úplně.